Vítejte u dnešního videa. To úplně nejnebezpečnější povolání na světě mají rybáři na Aljašce, kteří se vydávají na několikatýdenní cesty do rozbouřeného ledového moře, kde loví zejména kraby. Pokud někdo přepadne přes palubu nebo ho smete do moře silný vítr či vysoká vlna, je velká pravděpodobnost, že v ledové vodě zemře. Naštěstí v České republice povolání rybáře má úplně odlišný charakter. Takže jaká zaměstnání na našem území patří mezi ta nejnebezpečnější? Na to se právě teď podíváme. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Desáté místo. Profesionální řidič. Profesionální řidiči kamionů, autobusů, taxikáři i závodníci. Všechny tyto profese vyžadují neustálou soustředěnost a jakákoliv sebemenší chyba může mít nežádoucí následky. Řidič kamionu může převážet nebezpečný náklad. Řidič autobusu zase má zodpovědnost za životy cestujících a taxikář nikdy neví, kdo si do jeho auta sedne. Takzvaný řidič z povolání tak patří mezi nejnebezpečnější zaměstnání v České republice. Deváté místo. Stavební dělník. Stavebnictví patří mezi nejrizikovější obory vůbec. Důkazem mohou být statistiky pracovních úrazů, které uvádí, že například v roce 2015 se na staveništi zranilo 2984 pracovníků, přičemž smrtelných úrazů bylo 33. Na stavebního dělníka tak číhá nebezpečí na každém kroku, jako například při manipulaci s těžkými břemeny, práci ve výškách, s elektřinou a tak podobně. Osmé místo. Výškové práce. Do této kategorie patří lešenáři, pokrývači nebo třeba specializovaní výškaři. Od smrtelného pádu je často dělí jen jejich důvěra ve své pracovní vybavení a fyzické dovednosti a zkušenosti. I přes veškerá bezpečnostní opatření se neustále vyskytují vysoké počty závažných úrazů, ať už těžkých, či dokonce smrtelných, které nejčastěji vznikají právě při pádech z výšky. Sedmé místo. Horník. Velmi vysokému riziku úrazu nebo invalidity jsou vystaveni i horníci, záchranáři v hlubinných dolech nebo tuneláři. Tato zaměstnání v žádném případě nejsou procházkou růžovým sadem. Jste každý den pod zemí, kde vám hrozí zasypání, respirační potíže či výbuch metanu. Chodit každý den ráno do práce s pocitem, že je to možná poslední chvíle, kdy spatříte sluneční svit, rozhodně na náladě také nepřidá. Navíc z dlouhodobého hlediska jsou tato povolání v jistých směrech fyzicky i psychicky destruktivní. Šesté místo. Prostitutka. Prostitutky téměř denně riskují za prvé zatčení za prodej sexuálních služeb a za druhé ještě mnohem nebezpečnější je pro ně hrozba pohlavně přenosných chorob. Tyto osoby jsou tak velmi častým terčem fyzického násilí, vydírání a psychického teroru. Páté místo. Pilot. Práce pilota může být pro někoho, kdo vyhledává adrenalin vysněným povoláním. Nosíte uniformu, obklopují vás letušky a podíváte se po celém světě. V případě pilotování bojových letounů pak zase zažijete chvilky opravdu silného přetížení, nebo budete muset řešit nečekané situace. I přes důkladný výcvik a pomoc moderních systémů je to však velmi nebezpečné povolání. Čtvrté místo. Pyrotechnik. Jakákoliv práce s výbušninami je nebezpečná. I když nakonec zjistíte, že se z náhodně objevené válečné miny vyklubala jen atrapa, přesto se nejprve pořádně zapotíte. Práce pyrotechniků je nezbytná na místech, jako jsou letiště a místa s výskytem velkého množství lidí. Jsou to ti, kteří se přiblíží k opuštěnému neznámému předmětu, jež může kdykoliv v jejich přítomnosti explodovat, zatímco všichni ostatní stojí ukrytí v bezpečné vzdálenosti. Třetí místo. Kaskadér. Práce kaskadéra na první pohled může také vypadat jako práce snů. Přicházíte do kontaktu s hvězdami filmového plátna a nebýt vás, řada riskantních a odvážných scén by vůbec nemohla vzniknout. Pravda je ale taková, že povolání kaskadéra nevzniklo pro nic za nic.
Dřív nebo později vám dojde, že jste vlastně jako náhradní díl a že veškeré riziko zranění nesete na svých bedrech. Druhé místo – voják. Být vojákem z povolání skutečně není žádný med. Pokud jste nasazeni například v zahraniční misi, máte permanentní strach o život, fyzické i psychické vypětí a jste dlouhodobě odloučeni od rodiny. Na jednu stranu jsou všechny tyto faktory zohledněny ve výplatě, ale na druhou stranu si případné negativní prožitky spojené s válkou nesete v sobě po zbytek života. První místo – dřevorubec. Dřevařský průmysl patří mezi odvětví s nejvyšší úmrtností pracovníků, u kterých je až 30x větší pravděpodobnost, že zemřou při práci, než ve většině jiných povolání. Převážná část úmrtí v dřevorubectví pochází z chyb vybavení nebo padáním stromů. Pracovníci integrovaných záchranných systémů. Situace, při kterých jde o život, bohužel nejsou ojedinělé. Patří sem požáry, laviny, záplavy, hromadné nehody a tak podobně. Naštěstí tu jsou lidé, kteří mají boj o záchranu života druhých v popisu práce. Jedná se o hasiče, záchranáře či policisty, kteří často riskují své vlastní zdraví pro záchranu druhých. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.